Ahojte. Takže sme po pár desiatkách hodín späť a vraciame sa usilovne do Vizimy, kde stojíme pred Lebedovým špitálom a rozmýšľame, že čo so sebou ďalej. Minulú časť som mal dosť nabúbelo nazvanú, akože v nejakej vyššej spoločnosti sa pohybujeme v tej obchodnej štvrti. Len problém celej obchodnej štvrte je ten, že sa ukázalo, že keby sme išli na tú najvyššiu spoločenskú akciu, alebo ako to dostatočne šľahnuto nazvať, ktorá tam je k dispozícii, tak by sa veci strašne rýchlo posunuli smerom vlastne ku koncu hry. Hlavne, no to si povieme kedy. A preto som sa rozhodol, že táto epizóda bude, tak povediac, pokrok v kadečom, napríklad zase v bahne Bažín, ale nie len. Co pak bys rád? Ukaž mi, co máš na sklade. Pan Šivej říká, že jsi čestný a spravedlivý, a tak nevidím důvod, proč bych tě měl vyhánět. No, a jedna z takých najsam důležitějších věcí je kúpa novej koženej zbroje, ktorá bude stáť nechutné peniaze. 5000. A žiaľ, tá pôvodná zbroj, tá nejde vlastne zobrať. Takže to je prvá vec, ktorá sa tu dá urobiť. A idem ešte skúsiť absolvovať nejaké ďalšie drobnosti. Konkrétne tým, že sa mi otvorila tá obchodnícka štvrť, tak tam je nová krčma s novou výveskou, s novými úlohami. Takže minimálne tie úlohy by som mal zobrať. No a s takými pár úlohami povedal by som, že na zahriate sa už dá niečo robiť. Pre info, ono v podstate, keď idete na tú racháčskú action, tak sa jej skončením uvedú do chodu úlohy, ktoré už vedú priamo ku koncu kapitoly, takže nie je veľmi rozumné sa do toho až tak zamočiť. A ďalšia vec je, že áno, som medzi mlynskými kameňmi, ktorý jeden sa volá Chris, druhý Shani, obe chcú Alvina. A to pomyslenie mi tiež vlastne nerobí veľmi dobre na, ako by povedala kolegyňa Jana, na pleť. Takže tu je výveska. Vyvernu mám. Ja to urobím tak, že predám, čo viem, a potom pôjdem vlastne pre tie ostatné, lebo tie väčšina z nich sú už pre úplne iných ľudí. Patrik z veže, áno, ten má celkom zaujímavú úlohu. Tak vzácní zákazníci k nám moc často nepřijdou. Buď zdrav. Čím posloužím? Přišel jsem kvůli tomu oznámení. Ano, vyverní maso. Máš tři kousky? Představ si. Mám. Tady máš peníze. Áno, máme nový level. Ešte je tu ten Patrik z veže. S ním by som mohol hodiť reč.
Co to vidí oči mé? Zaklínač. Myslel jsem, že už jste vyhynuli. Ještě nás pár zůstalo. Jsem Geralt. Raději bych ti své jméno neprozrazoval. Rytířský slib. Jestli chceš, můžeš mi říkat Patrik z věže. Řád planoucí růže? Samozřejmě. Možná bys mi mohl pomoci. Jak? Jde o mou sestru. Jednou jsme ji našli v posteli v bezvědomí. Na krku měla dvě stopy kousnutí. Prostě upír. Nemusel to být upír. No, v každém případě sestra po čase zmizela. Musela se změnit a utéct. Pokud je upírka, musím... Prostě ji najdi a potvrď naše podezření. Dobrá, podívám se po tvé sestře. Nebudeš mít problém ji poznat. Nikdo, kdo ji kdy viděl, na její krásné modré oči nezapomněl. Je mladá, štíhlá blondýnka. Udělám, co budu moci. Dobré. A ještě tam mám tu možnost opýtat se na Siegfrieda. Ano. To využijeme. Rytíři, znáš Siegfrieda z Denel? Jistě, že znám. Co je u něj nového? Čeká ho povýšení. Možná už ho i dostal, ale já s ním nemluvím, takže nevím. Můžu vědět proč? Změnil se. Elfové řádu na Blatech hrozně ublížili. Pod Siegfriedovým velením spousta našich přišla o život, všichni kromě něj. Prý se dvě noci schovával v kravské mršině. Nevím, co se na Blatech stalo, ale říkám ti, starý Eik z Danasle, Siegfriedův otec, by před bandou elfů neutekl. Nebyl jsi tam, tak nesuď. Možná, že získal důležité informace o taktice veverek, ale jaký to má vliv na skvrnu na jeho cti? Kde ho najdu? Cvičí rekruty před budovou řádu v klášterní čtvrti. Fajn. Takže máme další novou informaci. A v podstatě bychom mohli snad využít aj to, že keď už jsme tu, tak pomeditovat. Albo poboxovat. Poboxovat, to bychom fakt mohli. To je dneska den. Tak si to sejdneme. A jdeme si zaboxovat. Ideálně teda postupně so všetkými. Víjec, boxer. Tak pojďme od víca. Chceš nakládačku, cizinče? Jasně. Zápasíme tady o peníze. Rozumne sa to dá tak zvýšiť na dvojnásobok, väčšinou keď chcete viac, tak nejdu do toho. Na kopu ti prdel a ešte na tom vydelám. Určite. Uvidíme. Svědí mne pěstí. Žádná výzva. Takže prvý vybavený údá čisko. Vyhrál jsi, přivandrovalče. Seber prachy a nech mě být. Au. Takže další věc. Chceš nakládačku, cizinče? Zápasíme tady o peníze. No pojď. To je to isté, zase za 20 to půjde. Na to by už asi nešiel. Na kopu ti prdel a ještě na tom vydělám. Uvidíme. Zkusím, ako to vyzerá z F3-kového pohľadu. Kde je? Tu je. Zmaluju ti, Ciferi.
No, trošku horšie sa to z tohoto pohľadu takmer vlastného, alebo cez rameno ovláda. Ale tak môže byť. Vyhrál, přivandrovalče. Seber prachy a nech mě být. Ďakujem. Preca len toto bude lepšie. Dobre, čiže toto je ten zbytý. Teraz je tu tento. Vítej, vyzeral úplne jak Dandelion, teda Marigold. Prachy máš? Jasne, poď. Takže s týmto sa dá ísť na nejakých 40. Mali sme veľké výdavky, musíme si to doplniť. To bude zajímavá bitka. No to určite bude, jasné. Ideme na to. Do mňa. No poď cíbiť. Zmaluju ti ciferník. No paráda. Udá. Nie, že by mi ho bolo až tak ľúto, ale... To vôbec nebylo špatný. Ako pokakaný. Prohrát s bielovlasím není žiadna ostuda. No, v podstate nie. Dobre, tak teraz to bol silný biec. Je tam ešte nejaký taký? Áno, je tu ešte tento. Vítej, bielovlasí. Nepobijeme sa? Prachy máš? To je tá istá kategória. Že po tejto boxovačke v princípe budem na celkom slušnej úrovni finančne zhojený. To bude zajímavá bitka. No, to rozhodne bude. Ideme na to. Zmaluju ti ciferní. To bolo ešte rýchlejšie, ako som si myslel. A tomu tie meče musia taká zavádzať. Prohrát s bielovlasím není žiadna ostuda. Ďakujeme. No a teraz tu máme boxerov a silných boxerov, takže... Tento, no títo dvaja sú jak cez kopírák, to je inak taká určitá nevýhoda tejto hry, tak pred boxermi si to samozrejme zase uložíme, keby boli náhodou nad naše možnosti. Komu bych tady tak mohol dát potlan? Svědí mě pěsti. Aha, oni už dostali. Svědí mě pěsti. Takže potom už jedine... Tento. Komu bych tady tak mohol dát potlan? Svědí mě pěst. Je? Divné. Potom už len tu pony. Hugo. No, skúsime teda Huga. Ak sa nám nepodarí dostať Huga, tak samozrejme by sme to nejako to skúsili inokedy. Kedysi som býval nepřemožitelný. Říkali mi naděje bílých. Cože? A teď se harcuju po žumpách. A všecko kvůli jedinému boji. Ty jsi byl válečníkem. Boxer. Davy mě milovali, ženský šíleli. A měl jsem, čeho se mi zachtělo. Ale víš, jak to chodí. Co se stalo? Svezli se na mě soudci. Že prý jsem ho mlátil do koulí, jako by nějaký měl. A tak mě vyhodili. Aha. Ale to ještě nebyl konec. Bojoval jsem dál, dokud... Dokud co? Dokud jsem nenarazil na lva. Vidím to jako dneska. Byl horkej den, i když od moře vál studený vítr. A on tě porazil?
Stačila jedna rána a pochopil jsem, že nikdy nevyhraju. A že v životě jde o víc, než jen o zápasy. Od té doby nosím kápy, aby mě náhodou někdo nepoznal. To si z ringu utekl po jediné ráně. Já neutekl. Jenom jsem úplně změnil názor na svět. Ale na tebe ještě stačím. Chceš se vsadit? 200 orénů. No dobré. Jdu do toho. No to bude dost kruté. Brzy budeš žrát hlínu. Tak Hugo je podstatně lepší. Ale napriek tomu sa mi ho podarilo dostať. Chudáčisko. Cvičil ses Ulva? Jsem ten zaklínač, co vyhrál. Tak si vem, co chceš. Asi toto. Lebo meteority mám nejaké, zlato môžem mať kedykoľvek, ale runy nájsť, to je celkom... Vezmu si to magické znamení a runový kámen. Tu máš. Varok, to je jeden z tých... prvotných slovanských bohov, o ktorom sa vlastne až tak veľa nevie. Dobre, takže môžeme si to savenúť. Žiadna výzva? To naozaj pomohlo toto. Škoda, a už tu nie je ani náš kamarát. Tamten týpek. Ale mohol by som si pomeditovať, koľko je 20 pasa. Tak vzácní zákazy k nám moc často nepřijdou. Buď zdrav. Čím posloužím? Dobre. To je pěkná hospoda. Určitě tu máš spoustu vzácných hostí. To je pravda, ale od toho zákazu vycházení už jich tolik není. Máš tu nějaké zajímavé hosty? Jsi moc zvědavý a to je velká chyba, ale já mám taky jednu velkou chybu. Jsem strašně hamižný. Uha, a zkusme. Já věděl, že se dohodneme. Teď nemám nic proti pomluvám mých zákazníků. Poslouchám. Tyhle podezřelý individua už sem chodí nějakou dobu, ale vojáci je ignorují. Počítám, že nosí symbol salamandry. Takže je máš. Slyšel jsem. Tichu, slyšel jsem jen málo. Určitě bylo něco zajímavého. Ale myslím, že se zmiňovali o hesle k nějakému podzemnímu komplexu, nebo to možná byla dílna. A jaké bylo to heslo? Jeden z nich říkal, že Osten. Díky za informaci. Hesielko. Zaujímavé. Dobré. No a ještě, keď jsme si tak pěkně pokecali, tak ještě bych sam zkusil pomeditovat. Ale moment. Ono už hore beží tá action a na tom je pekné to, že tá action, ktorej sa mám vlastne zúčastniť a ktorá už hore fakt beží, tak ona beží až dokedy sa jej po x dňoch naozaj nezúčastním. To sú iní pažmeni. Odpust, ale mám práci. Dobre, tak by sme to mohli skúsiť trošku iným spôsobom. A to tak, že proste vylezieme, vojdeme a... Lebo toto väčšinou stihne zresetovať nejaké tie časovania a podobné srandy.
To sa deje, keď sa ukladá. Nič? Tak nič, tak poďme ešte pomeditovať. Taký Havinový chudnutý. Aby ste mi rozumeli, ja hľadám jedného osvedčeného krčmového týpka, a to konkrétne nášho kamaráta Marigolda. Ale zjavne tu chalan není. To ma trošku štve. No nič, dáme si hodinové meditu. Á, do mého skromného hostince zavítal slavný lovec oblud. Buď zdrav. Čím posloužím? Potřebuju si někde odpočinout. Máš volný pokoj? Ano, za 5 orénů. Totiž Tracy je na tej akcii hore, takže ak na tú akciu nechcem ísť, nemám kde spať. No a teraz je naozaj otázne, že kam nadspať tie talenty, ale tak snáď primárne vlastnosti by sme mohli pozvyšovať. S tými bronzovými je trošku väčší problém, lebo tam pokiaľ si zrovna nechcem zvýšiť nejaký boj zblízka, tak už nie je veľmi kam dávať. Meče tiež, toto sú tie talenty, kde je to viazané na nejakú podmienku. V horšom prípade mňa, teda že som nejako zranený alebo pod vplyvom niečoho nepríjemného, v tom lepšom prípade cieľa, takže žiaľ, to nie sú veľmi použiteľné veci. Ale mohol by som si zosilniť znamenia a v pohode napríklad igny si zlepšiť a s tým sa dá celkom fungovať ďalej. No a keď už meditujem, tak by som mohol možno ešte namiešať nejaké triáky. Siony, čiže všetko je zhruba tak na jedno kopito. Takže Hracek, čo by asi najlepší z týchto Riáčikov. Keď máme narobených bielých rackov, teda biele čajky po slovensky, tak vlastne netreba mať žiadnu starosť, že by sme nemali niečo, čo má plný počet, teda 5 tých slotov. No a po takomto úvode, ja neviem, myslím, že inak mám v podstate hocičo. Takže si môžeme dať meditáciu. Nie, že by som ešte, ale myslím, že naozaj nič netreba. Obudíme sa in the middle of night. Na akom hajzlo se kde sa zobudil. Dobre, náš krčmový kamarát zase nikdy nie je. Takže by sme v princípe mohli urobiť takú vec, že doberieme všetky tie ostatné objednávky z tabule.
Počítame si. Takže Graveiry. Ich už asi aj máme, alebo áno. Ikimori. Uli, tých by sme tiež mohli mať. Ledery, takisto by sme mohli mať. Väčšinu tých zakázok máme v podstate splnenú, len tak by the way, že máme dostatok tých, nazvime to, komponentov. Uroliškovia. A archespory. Žalárnik Šémko. No už dobre. Teraz samozrejme nastane problém, že ako si uvoľniť inventár, aby sa nám tam tie patričné veci vôbec vošli. A aby sme mali nájsť nejakého alchymistu. To bude problém teda, celkom určite. Ale ak ešte ihneme do rána nejako preklepať v uliciach, tak by sme mohli celkom plodným spôsobom. Mariborská brána. Mohli by sme celkom plodným spôsobom ráno predať alchymistické ingredie. Ajaj. Celkom pekné. Pro čest a slávu! Ono sa tu napriek tomu zákazu vychádzania v tej štvrti všeličo divné je. Ho, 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 Geralt z Rivie! Ano. Podařilo se ti vyhnout karanténě a získat oficiální podporu? Platí stané právo, pravidla jako za války. Dám si pozor. To bych tě radil, zrádci tří lilií ochutnaj ocel. Jak je to vlastně s tím staným právem? Platí v celé Vizimě na příkaz krále Foltesta. Proč? Mor postihl už půlku království a v ulicích města řádí nestvůry. A co karanténa a zostřené hlídky? Nestrkej nos, kam nemáš zaklínači. Já... jsem vysoký důstojník. Ale... no, čo už. Pro čest a slávu! Dom. Áno, to je Trisindom. No a ešte sa dá stretnúť jeden taký nepríjemňas. Aha, to má aj ďalšieho týka. No moc vám to nejde, chlapci. Na do smrti vierní! Dobre, chlapci, len ho porcujte.
čest a slávu! Bojný. Zákaz vycházení. Pozor na obnu. Toto je banka inak, keby vás zaujímalo. Zároveň, okrem toho, že je to banka, je to myslím, že aj... A tento je nepríjemný. Kdo se tu v noci toulá? Zaklínač. Geralt z Rivie. A Glejt máš zaklínači? Ano. Co to je? To je povolení pro vstup do Viziny, ne pro volné potulování v noci. To už potřebuju i speciální glejty, abych mohl chodit po ulici. Přes noc platí zákaz vycházení. Nejdřív mor a teď ty zástupy Kikimor. Tak toto je, myslím, celkom jasná ponuka. Dejte mi glejt a zabiju každou Kikimoru, co se mi připlete do cesty. Dobře, tady ho máš. Hodně štěstí, zaklínači. Díky, důstojníku. Fajn. Takže v Turánu máme tak trochu pokoj. Uha, ešte nie je ani polnoc. Dobre, mohli by sme si, povedzme... trošku obísť, štrť. Možno narazíme na nejaké... Ikimori. Dobré bodové zisky, treba povedať. Aha, plný inventár. No, to je presne to, čo som hovoril. Že žiaľ, mal by som sa zbaviť nejakých pár ingrediencií niekde. Ďalšia? Au. No, aspoň pár drobných. Fajn. Trošku ma opidlikali. Nie je taká celkom sranda. Ja už teraz mám celkom slušné parametre. Pro čest a slávu! Ariborská, tak to je nič. Aj, aj.
Trebí zase mne... Aj, salamandráci, jasné. Pro čest a slávu! A Tris už ide domov. To pekne mi povie. Přijď na hostinu. No jasné. Takže už sa v podstate... Čiže o polnoci odchádza. Pekne od nej. Keby som chvíľu počkal, asi by som mohol prespať u Tris. Aj. Vlastne funguje, aj keď ju omráčim pre iných. A to je celkom praktické. Tože, zase? Niečo chrochtáči. Pro čest a slávu! Takže ideme sem da kde. A v podstate musím niekde prespať do rána, aby som mohol predať nejaké z tých alchymistických ingrediencií, takých, ktoré veľmi netreba, že dajú sa úplne bežne zohnať bez nejakých ďalších nárokov, čiže naozaj mi stačí prvé ohnisko alebo niečo na ten spôsob. Napríklad ušani by sa mohlo dať prespať, to by som mohol skúsiť. Sice je pravda, že som pre ňu zatiaľ toho Alvina nedoviedol, takže otázne, že či bude so mnou hovoriť, ale malo by sa to dať. No, babka už nevymýšľa. A Šani? Šani môže vymýšľať. Tá má také zaujímavé vlastnosti. Šani, ahoj. Geralte, je všechno v pořádku? Jasné. Takže... Do rána stačí. Myslím, že to nemá nejaký veľký význam. Geralte, je všechno v pořádku? Potom, čau. Zbohem.
Tak tá babka už je niekde preč, čo tam obťažovala. Aj keď je pravda, že mám ten prsteň, aby ma pustila, takže... Možno ju tresklo z tej našej action, čo sme tam mali. Takže, linkárka... Mohla niečo kúpiť. Co potrebuješ? Baviť sa, bylín. Tu ale... Vlastne byliny nie sú náš hlavný problém. Náš hlavný problém sú tie iné ingrediencie. Nemieli bychom si pozrieť. To je na výveske. Co si přeješ? Tak to máme smolu, zjavne. Potřebuješ něco? Mhm. Aj, takže naozaj toto je problém a to dosť veľký, zbaviť sa toho. No, ja to vidím tak, že možno taký Kalkstín by nám od toho vedel pomôcť. Lebo to je asi jediný alchymista, ktorého tu momentálne poznáme. No jeden je ešte niekde v obchodnej štvrti, ale tam sa mi už nechce. Vítej. Zdravíčko, trpaslíku. Nebolí tě zuby? Dovol, abych se představil. Šmarc Zahyn dentista. Geralt z Rivie, zaklínač. Proti zubnímu kazu jsem imunní. No tak jo, zaklínači. Zaklínači zabíjejí potvory, pravda? Ano. Protože já jsem tohlensto, no, sběratel. Sbírám různý zuby. Tak o tom bychom si něco věděli povedať. Nepotřebuješ nějaké zuby do sbírky? Jasně, že potřebuju. Čím znácnější, tím lepší. Zaplatím ti opravdickým zlatem. Tak něco máme. Po nějakých zubech se ti poohlédnu. Děkuju. A nemusí to být jen zuby nestvůr. Hlavně, aby byly jedinečné a měly svou historii. Dobré. Ale jebat ještě. Tak zkusíme ti něco dát. Můžu ti nějak pomoct? Našel jsem zuby z nějaké potvory. Nechceš? Takové už mám. Če, zatracená rýma. Jak já bych se jí rád zbavil. Jednou jsem kvůli kýchnutí skřípl pacientovi do kleští jazyk. 25 orénů, víc ti za to nedám. Může být. To pěkné jsem mu dal. Aha, také tie klasické zúbky, zúbkovaté. Dobre, môže byť. Keď si pozrieme inventár. Ale zjavne nám nič moc neodbudlo. Takže môžeme podľa pôvodných predpokladov vyraziť za Kalkstínom. Možno by sa vyplatilo použiť rovno Kalkstínov teleport. Namiesto... Tak aj Tracing teleport by sa dal použiť, samozrejme. Radši odtud vypadnu. Takže... Do pivnice. A teleport, kde je? Thank you.
jsme tu. A kde je Kalkstein? Ano? Takže nemá nič nové. Ale. No dobre, tak poďme na to takto. Utopenci, absolútny nezáujem, to sa dá ľahko nahradiť. Takže takýmto spôsobom sa dá zbaviť značnej časti alebo priam až väčšiny podivných ingrediencií. To vyzerá tak, že s týmto by sa už dalo žiť, povedzme. A zatiaľ nebudem kupovať knižky. Vrátim sa ešte k nemu. Keď sám s ním o výskume, samozrejme neskôr, však za ním ešte neraz prídem. Toto je vlastne najkratšia a najlacnejšia cesta do Bažín aj naspäť. Kikimora. Ale... mohol by som skočiť do dediny. Ajaj. Už sú tu zas. Týmto budem musieť niečo urobiť. Ajaj. Bodov, to je úžasné. Wow. Kto tu je? Bojovníci. Neměl jsi si začínat se salamandrou. Tak za salamandrou. To jsem sakra, kde?
som sa sem ako dostal? Aha, omylom na opačnú, tak pardon. To som sa dostal na dosť nesprávne miesto. To je ale nuda. No to nebol až taký blbý nápad, akože som zle odbočil. To je jeden z takých dosť ťažkých bojov, ktoré prídu na rad, povedzme, že ani nie za dlho asi. Ale v momentálnom stave by bolo veľmi neblahé sa tam dostať. Za Kalkstínom. Ano? Je to bežné prísady, tých sa proste treba pozbavovať. Nazvime to, že za každú cenu. Tak. A myslím, že sme na tom momentálne už celkom fajn. O výskume s ním ešte prídeme pokecať. Takže naozaj týmto smerom sme nemali v úmysle vyletieť, ako sa nám podarilo. Žiaľ, stávajú sa všelijaké veci. Takže dôsledne sa treba držať týmto smerom. Zaujímavé, nás to takto zaviedlo. Však tady to niekade sme tam došli vtedy. Ako keby sa zmenila mapa. Keby sa zmenila mapa. Ale myslím, že dostaneme. Čo je to? Archespora? Nie, iba Echinops. Oh!
tebe. Takže je to tu také trošku zamotanejšie, ako to bolo predtým. Nie je bohvie čo. Ahoj, Hamino. Nádherný slíváček, moc hezký. Asi by som mal skočiť za Vaskou. Vítej. Hodně se toho změnilo. Do bažin vpadli lidé z města. A jak jim říkáte? Vysušenci. Chápu. Přepadli dřevorubce a hodně jich pobili. Zajeli náš lid. Páni vodce zlobí. V háji zůstali jen druidové. Ještě něco se stalo, když jsem byl pryč. Muž s plamenem v srdci a vládce elfů proti sobě stanuli v boji. Kdo vyhrál? Vyhráli naši vládci. Chvála jim! Můžu ti položit otázku. Co? Řekni mi o tom boji. Člověk s plamenem v srdci přišel se svými obrněnými bratry. Rozhněvali pány vody a pohltila je temná voda. Setkal se s nimi ten, jenž kráčí stíny lehkým krokem a jemuž srdce zžírá nenávist. Střetli se v strašlivém divokém boji. A kdo vyhrál? Oheň či stín? Ani jeden. Díky. Chceš vědět ještě něco? Slyšel jsem, že máte problémy. Už zase ti utopenci. Ano, ale máme další problém. Mluv, Vasko. Banditi se znakem salamandry nutí můj lid sbírat květiny. Zajímavé. Rozdělili je do skupin hlídaných ozbrojenci. A kde jsou teď? Pár jsem jich zahlédla u té polorozpadlé věže. Pomoz jim, prosím. S prázdnou neodejdeš. Jejich šéf, Roland Blainheim, je zlý. Zabij ho. Dobrá. No, dobré. Takže... Môžeme ísť na to. Ono je ale celkom možné, že to, čo som sa tomu tak vyhýbal, alebo ako to povedať, jasné, to, že to bolo toto. Tak by som mohol ísť asi rovno naspäť. Nádherný slíváček, moc hezky. To se mi... Možno som naozaj mohol ich rovno vybiť. A nevadí. Tade to, tade tu pekne. Proste nemôžem vletieť do toho ich tábora, ako sa mi to dobcovi podarilo. Musím... Ale nie, to som nebol v tábore, to som vlastne išiel celkom správnym smerom, tuším. Počkaj, počkaj, toto je naozaj zvláštne. Lebo padnutá väža, to je niekde tuná. Toto je padnutá väža. Tak dobre, ja som vlastne bol asi správne. A skúsim na nich rovno igny vyskúšať. No,
O, toto je padnutá väža a tu sú. A to som... A tu je... Áno. Veľký tábor. Tak do veľkého tábora sa neodporúča ísť bez pomoci. Ale akože sem... To by sa dalo. No poďte. Dokáže skús a je potom. Takže podpálenie mi už celkom funguje. Som celkom spoko. Wow. A ešte tam zotraja sú. O, dáme si tú rybičku napríklad. Len tak formálne. A... Budeš litovat, že se kdy narodil. Tam si mohl štýl prehodit. Co si zkus a je po tobě. Je včas. Vraťte se domů. Ať tě nikdy nepostihnou sucha. Než půjdete, chci slyšet vše, co víte o salamandře. Nutí nás sbírat bylinky, asi na festech, aspoň co jsem zaslechl. Je tu víc skupinek, jedna je v jeskyni. Salamandra kšeftuje s drogami. Mají pořád větší a větší ambice. Díky za informaci. Vraťte se domů. No fajn, takže v jeskyni. Jaskyňa môže byť, samozrejme treba ešte prehľadať na... Je tu nie nejaká truhla, a tu je bedňa, jasne. Mhm. Je toto. Aha. Lebo vlastne ja takmer už nemám miesto. Budem musieť asi vyhadzovať veci. No, takže teraz vlastne ma poslali do jaskyne. To bude tiež celkom zaujímavé.
Ako sporiadanie idú, to je sranda. Aha. Golematózny. Oni. Uha. No, bude trošku bitka. Pravdopovedať, nechce sa mi veľmi byť s týmito hnusákmi, ale aspoň si vyskúšam igny. Aha, ja som si prepol na ár. Ani sa mi tie ich zbytky nechce nejako veľmi zbierať. Telo. Tu sme už boli vlastne. Jasné. Kde kto? Tu je oltár Melitele. Áno. A za chvíľu sme v jaskyni. A mohli by sme sa najesť, keď máme také znížené parametre. Pekné, ako ho rany podali. A plný inventár, to zase nie je nič moc. Takže zase toto. Aha, to nemôžem takto jednoducho. Aby sme sa zbavili ešte aspoň dačoho, tak nabrúsim meč. Tak. A ešte si dáme lastovičku do jedného oného nosiča. A čo ja viem... Vezme puštík druhého, aby sme mohli znamenia zhustejšia používať. A ešte keby sme mali nejakú lastovičku niekde, ale to už asi nemáme. Tak. Voda. Dobre, budeme piť vodu ešte počas práce. Myslím, že môžeme ísť. Sejvneme. Tú lastovičku by sme si mohli rovno dať. No. Aj, takže ocelák a hromaďák. A Ard je, myslím, dobré znamenie na takéto účely. Posel od pánů mne zvedá z kolen a trhá mé řetězy. Ty jsi to ztracené dítě od cihlářů. Sedím na cizím pobřeží, pláču a vzpomínám na vlast. Takže tě neunesli ani druidové, ani driády. Požehnání budiš, kdož pozvednou meče proti mým nepřátelům. No, dobře.
A teď padej domů. Kdo je mocnější než pánové? Správně. Běž. Malý náboženský fanatik. Výborně. No a teraz podľa mňa niekto po mne vyletí. Budeš litovať, že sa zkýval. Trošku sme ho kuchli, aby to mal radikálne za sebou. Ešte tam je nejaký pek. Ale treba povedať, že už tučím len jeden. Konečně jsme zachráněni. Pánové se nad námi smilovali. Jste volní. Slyšíte? Vracíme se domů. Než odejdete, řekněte mi, co víte o Salamandře. Drželi nás v táboře. Skupiny víc. Jedna by mohla být na staré mítině dřevařů. Děkuji. No a to je vlastně konec tohoto kšeftu, alebo ako by som to povedal. Uha, tak toto je dosť zlé. Aha. Takže musím to urobiť tak, že proste... Vodu nechceme. Vodu nechceme. Niečo ako uhla alebo také dačo. Sem sa ešte vrátime, samozrejme, po čase. Takže, ako to vyzerá s inventárom, aby sme zase nenosili, čo nemusíme? Tak by sa dali podľa môjho názoru urobiť nejaké ak mám ešte nejaké jedlo, mám, takže jedlá zjeme po bitkách. Čo mám taký pocit? Aj keď pocity majú staré baby vraj. Áno, dobre, už ich vidím.
Takže zase by som povedal, že pripraviť si presne toto. Super. Ako sorry, ale nemali ste žiadnu šancu. Díky pánům, náš zachránce. Jste volní. Jak se ti odvděčíme? Co dělá salamandra v bažinách? Založ si základnu ve starém táboře nelidí. Jsou jich mraky. Budeš na ně potřebovat armádu. Pokud tam vlezeš sám, bude to sebevražda. Ajaj. Děkuji. Takže tam, kde bol Jevin s tými jeho kumpánmi, tak tam sú teraz henty. Akože, no dobre vedieť, opiteľne. Tá hlavička uletená je úplne perfektná. Pekané hlavičky. No, takže zase ideme papkať. Také jednoduché to nebude. Podarí odniesť len tak jednoducho. Len sa obávam, že už sa mi nezmestí. No, sme pekne plní. Takže ideme k druidošom. Opýtať sa šéfa na liek na likantropiu kvôli Carmen. A keď budeme mať v tomto jasné, tak potom asi by som mal ísť znovu za Laskou. Hodiť s ňou reč, že čo ďalej. Starý druid. Poslouchám. Aha, tak skúsme niečo predať aspoň. No, pýtal a on nekupuje tie knihy. Aha. Skúsme aspoň toto. Tá nie je nejaká kritická. Moj zubec. O, pozícií mám relatívne dosť, takže to by sme nechali tak. Takže nie starý druid, ale... Aha, Hierofant, to bude asi väčší šéf. Poď. Buď vítán, poutníku. Buď zdrav. Šálí mne na stará kolena zrak? Nebo je to Geralt, proslulý bílý vlk? Osobně. Odkud pak mě znáš?
Hodně jsem o tobě slyšel od našeho společného známého Myšilova. Ztratil jsem paměť. Na Myšilova si nevzpomínám. Škoda. Možná bych ti dokázal pomoct, kdybys u nás pár let zůstal. Rád bych, ale mám nějaké neodkladné záležitosti. Pílí vlku. My máme společné známé? Dá se to tak říct. Hrával jsem s Myšilovem a on o tobě občas mluvil. Ale už jsem ho nějaký čas neviděl. Taky si občas zahraju. Mohli bychom si někdy dát partičku. Ale ovšemže, můžeme si někdy zahrát. Uvidíme, jestli jsi tak mazaný, jak se říká. Tak teraz k tým dôležitejším veciam. Pílí vlku. Co si myslíš o Skojatel? Politické konflikty mě nezajímají. My druidi přežíváme v zásadě proto, že nepředstavujeme hrozbu a nemáme nic, na čem by králům, císařům a jiným vládcům záleželo. A oni zase vědí, že nám zase houby záleží na jejich vládě. Mohli by vám mít za zlé, že poskytujete azyl veverkám. Pomáháme všem potřebným, pokud chovají v úctě naše zvyklosti. Lidem i nelidem. Elfové přírodě rozumí a pomáhají ji chránit. A lidé přírodě nerozumí? Bohužel zdaleka ne všichni. Řeky v okolí měst jsou znečištěné odpadem z dílen. Lesy se kácejí, ale nevysazují se nové stromky. Zvěř, které byla ještě nedávno hojnost, začíná být vzácná. Aha. Pílí vlku. Poslala mě jedna žena. Její milý se mění ve vlkodlaka. Chtěla by ho vyléčit. Jsi přece zaklínač, ne? Ty bys měl vědět, jak se léčí lykantropie. Ztratil jsem paměť. Kdysi jsem nejspíš věděl, jak prokletí zlomit, ale teď jí pomoct nedokážu. Mně už paměť taky moc dobře neslouží. A způsobů léčby lykantropie znám hned několik, ale žádný jsem osobně nevyzkoušel. Co nějaká kouzelná medicína, elixír? Neumím ho připravit. Musel by ses zeptat nějakého zkušeného alchymisty, ale slyšel jsem, že na transformační prokletí je dobrá košile z kozího pysku. Vážně? Je tady precedens. Bratři proměnění v labutě, nebo to byly divoké husy, přines dívčině listí kozího pysku. 5 listů by mohlo stačit. Ať z nich utká košili a její vyvolený musí v té košili prospat noc. Díky za radu. A je ještě jeden lidový způsob. Stydím se o tom zmínit, ale říká se, že čistá, nezištná láska dokáže změnit netvora v člověka. Děkuji, budu si to pamatovat. Na to nezapomeň. Lykantropie je nemoc, která proniká stále hlouběji do srdce. Než se pokusíš sejmout kletbu, musíš najisto vědět, že ten vlkodlak zůstal v srdci stále člověkem. Proč? Pokud ne, pak i po vyléčení bude vraždit lidi a zůstane stále krvelačnou stvůrou. Chápu. Zkusím zjistit, kdo je tím vlkodlakem. Pílí vlku. No dobré, tak zatím čau. Hrať budeme na budouce. Ale viděl jsem tu někde u pozadí, Jemina. Jemin. Aha, Moren je tam. Kevin, kde si? Tu? Kedmil vlku, rád tě zase vidím. Jak to jde? Dusíme se v řetězech lidských otrokářů. Ušetři mě své ideologie. Dělal jsem si legraci, i když na tom něco pravdy je. Odrazili jsme řád na blatech a pomalu vycházíme z lesů. V otevřeném boji nemáte naději. To ukáže čas. Už je pozdě ustupovat. Co tu děláš? Proč nejsi u svých? V druidském hájku se mi dobře myslí a plánuje. Výprava do vizi mi představuje zbytečné riziko. Část komanda už je ve městě a plní tam jeden úkol.
proč tak nenávidíte lidi, je vinné. Proč? Předpokládám, že ti nejde o ideologii. Chceš slyšet nějaké temné tajemství, které skrývám hluboko v duši? Předpokládáš správně. Odpovím ti na tvou otázku, když ty odpovíš na mou. Souhlasím. Kdysi jsem žil ve městě mezi lidmi. Respektoval jsem všechny jejich idiotské zvyky a zákony. Nechal jsem se asimilovat. Žil jsem tak dlouho. Nechal se podvádět, okrádat a být. Necítil jsem k lidem nenávist. Myslel jsem si, že já jsem lepší, že lidé prostě nedokážou ovládnout své slabosti. Okrádali mě třikrát častěji než jiné. Na dveřemi fekáliemi psali rasistická hesla. Pár let jsem přemýšlel, jestli nedělám něco špatně. Jestli jsem neudělal nějakou chybu. Co dělat, abych žil klidně a spokojeně? A víš, co jsem pochopil? Ne. Ale ty mi to určitě řekneš. Že já nic špatně neudělal. Od samého začátku jsem obelhával sám sebe. Tak jako měsíc nikdy nedohoní slunce, ani lidé se nikdy nezmění. Pořád zůstanou egoističtí, závistiví, pořád se budou bát všeho, čemu nerozumí. Pak už to šlo rychle, ale to je jiná historie. Rozumím. Přizpůsobil ses lidem. Rozhodně ne. A ty, zaklínači? Kdo vlastně jsi? I ty jsi na vlastní kůži zažil lidskou hloupost a nenávist. Jsem vyhnanec stejně jako ty, Jevin. Chápu tě, ale nehodlám z toho důvodu vypalovat lidské vesnice. Jsem rád, bílý vlku, že rozumíš. Nuž, inak sa mi tiež podarilo pár dedín už vyhľadiť, že áno, ale skúsme, či máš pre mňa robotu. Máš pro mňa práci. Dokonce takovou, ktorá sa netýká boje za svobodu. Pokud chceš pomoc. V kanálech pod Vizimu leží trosky staré elfí svatyne. Podľa našich informácií v ní nejaký čas žila Lara Doren. Kdo? Jestli nám pomôžeš, dozvíš sa všechno. Každopádně jsem tam poslal oddíl a nemám od něj žádné zprávy. Bojím se, že se něco stalo. Mohl bys to prověřit? Snad jo. Výborně. Vyprávěj mi o Laře. Lara Doren Epsadl byla elfí čarodějka. En Savern, vědoucí. Jedna z nositelek En Ishaer, starší krve. Co je záhada i pro nás elfy. Lara se zamilovala do lidského čaroděje, Krenigana Zlot. Ostatní lidé to nestrpěli a začali je pronásledovat. Žádné prosby neobměkčily tvrdá srdce nelítostných douanů. Když Lara prosila o slitování, ne pro sebe, ale pro své dítě, a chytila se dvíře k vozu, na královský rozkaz jí zbrojno šťal mečem a useknul jí prsty. Když v noci udeřil nejtuší mráz, Lara vydechla naposledy. Tam na kopci uprostřed lesů porodila dcerku, kterou chránila zbytkem tepla svého chladnoucího těla. Všude kolem řádila sněžná bouře, ale na kopci zázrakem zavládlo jaro a všude vykvětly Feinved. Od té doby ty květy rostou pouze v dol Blatana a na vrchu, kde Lara vydechla naposledy. Byla výjimečná. Její ztráta se nedá popsat žádným existujícím jazykem. S Bohem. Tak sme si dali trošku miestnych povestí. Čo táto? Poslúcha. Gwyn Blade. Dobre, to sme vlastne už všetko mali, takže môžeme ísť späť za Vaskou. Sme na tom s inventárom. Mali by sme tie listy z jeho písku nazbierať, aby sme mali. No, uvidíme. Ale určite ten kozí písk sme mali niekde.
zbierać. To je momentálne číslo 1. Z tej debny som zobral všetko. Asi hej. Nemám veľa chutí sa zatiaľ mlátiť s tými ostatnými potvorami. Né, čo, kde? Apci, neštujte ma. Skrátený proces. Pozí písk, presne také potrebujeme ešte dve. Pre Carmen. Takto si to predstavujeme. A ďalší kozí písk máme na obzore. Takže v túto ranu máme tých 5, že? Kozích pískov. Super. A... Merváska. A sa poteší. Co? Našel jsem tvé ztracené děcko. Díky ti, bílý vlku. Moc mu nerozumím. Je jedno takové rčení. Ten, jenž porozumí vodním pánům, bude sám uprostřed davu, neboť jejich myšlenky plynou jak hluboká voda. Takže má být takový? Z utopené ženy zrozený povede ty, kteří kráčejí pánovou cestou do podvodního království. Jsem rád, že můžu pomoct. Co? Osvobodil jsem cihláře. Řekli mi o tom, co Salamandra dělá. Díky, bělovlasí. Tvoje odvaha nemá hranic. Chceš-li bandity porazit, promluv si s Hierofantem v háji. Droidi Salamandru sledují. Udělám to. Už vím, jak tě odměním. Tvé budiš požehnání vodních pánů. Je ti dovoleno vykoupat se v posvátných baheních vodách.
jsem opravdu poctěn. Ako keby. Ano. Ako keby už nebolo dosť iného. No dobre, teraz ešte by sme mohli skúsiť jednu vec. Ja mám takého feelinga, moment, ešte s Vaskou sa dá aj obchodovať, tak to by som mohol skúsiť, že nejaké moje nadbytočné veci... Co? ...jej zanechať. Lebo... Určite, že nie všetko potrebujem, čo mám. Uha, chlast a podobne. A tak z toho by som vedel niečo povyrábať. Teraz ide hlavne o to, aby som mal miesto na nejakú korisť. Myslím, že to by mohlo stačiť. A... A mohol by som ísť preskúmať tú jaskyňu. Lebo ako sa zmenilo zloženie tunajšej fauny nad zemou v 3. kapitole, tak sa dá úspešne predpokladať, že sa zmenila aj fauna pod zemou. A možno tam bude niečo zaujímavé v hĺbkach tej jaskyne, lebo my sme vlastne boli len vo vstupnej časti. A takisto archespory, tie tiež by sa mali dať nájsť niekde tu na a treba archespory na jednu z úloh, takže... Jejda, zase sú tam henty. Magor. No dobre, tak keď chcete, tak poďte. Sa Kimoria vlastne bojuje s hentým, no úžas. Zaujímavé. Takže ešte by som mal možno tu Kikimoru ísť trošku. Ajaj. Yes. Toto sa
sa oplatilo. No to vyzerá, ako keby tom Kikimoru nemal eštiári, čo je teda dosť zaujímavé a mal by som s tým niečo rýchlo spraviť. A čo je? Tu je pekne vidieť toho kostráka, z ktorého ten Echinox vlastne vznikol. Teraz by som mal dať asi mačičku. Lebo ideme do jaskyne. Huby nebudeme zbierať. Aspoň neviem o tom, že by po nich niekto nejako túžil. Ale ako bola vzadu tá hrobka, tak tam by sa mohlo niečo zaujímavé nachádzať. Uhrolíšek. No, tak to už hej. To bude asi takto. V tom sarkofágu by logicky... Hej, nemalo byť skoro nič. Len to, čo sme tam minule nechali. Pacienti, sakra. Samozrejme mačičku, pardon, lastovičku by to chcelo. Takúto. Sú veľmi nároční pacienti toto. A už som trochu priotrávený. Moment. Chcel by som... Á, neskúsil by som, nebudem to komplikovať. Vlk, kuhlíšek. Tatky koho? Vlka. Hm?
Tak to sa oplatilo. Takže v tú ranu máme už objednávku vlastne vybavenú, ale ešte môžeme ísť preskúmať. Ďalšie časti. Ó, tam by tu bol len jeden. Treba ich tak, že per partes. Sa rúti. Yes. Toto bola celkom pekná porcia skúseností. Asi si to savneme. Určite áno, sú tu ešte nejaké lysohlavky. Aha, vok. Ja sa tu kde zobral. Proti vlkom fakticky nič nemám, samozrejme, ale... Masakrované telo je. Isohlávka. To dalo. Bohovské. Takže plán lovu kuroliškou máme splnený a prekročený. Vlastne všeličo máme splnené a prekročené, takže môžeme ísť von. V princípe zase si pomeditovať by sme mohli. Ale nemyslím si, že by to bolo nejaké brutálne potrebné. Je, kto? Aha. Vlka už vlastne takmer nikto nechce. Teda trofeje z neho, aby sme boli presní. Ešte ma trápia, však v inventári myslím, že mám voľné tie arche spory pre toho šémka. Keby som ešte aj to vybavil jedným vrzom, to by bolo super.
Skúsim takú fintu fňa, lebo však mám level, tak teda ideme pomeditovať. Rozdelím talenty. Takže igličko. Strieborné kam? No určite do inteligencie, aby sme mali primárne vlastnosti nadotknuté. Odolnosti to by nebolo zlé. Strieborný skupinový, povedzme, že tiež, alebo strieborný silný. Tak. A ešte máme jeden bronzák. Nejaké znamenie ešte môžeme vylepšiť. Tu už asi, no ešte tie pestiarské schopnosti, ale to vôbec nie je dôležité, takže to môžeme nechať na neskôr. Ideme zdvihnúť levely znameniam postupne a hotovo. A aby sme si upratali v inventári, tak samozrejme ešte porobíme rackou. Slotový, ten je výborný. Super, takže máme rackov a rackov. Myslím, že by sme mohli nejakú mačičku urobiť do zásoby. Nejaké zo dve lastovičky. Sme mali z čoho. Iť. No, však uvidíme, aká bude situácia. Fajn. Pomedíme. Vyzerá to, že sa na mňa ide niekto vrhnúť. Aj chlapci. Nem dobrý nápad. Naozaj, to ste nemali. Skočiť.
Odkiaľ, kto? No dobre, kašľať na to. Aha. To je to. Je to archespora. Lastovičku by to chcelo. Igni. Idem sa na ňu pozrieť, keď len čo sa mi doplní život, tak archespora číslo 1, to by bolo super. Výborný silný, ak sa nemýlim, na to treba. Jednu archesporu a máme to doma. Zaujímavé, to by sme mohli možno preskúmať aj ten opačný smer. Tam sa občas zjavovali. Zas. Keby som si dal objednávku, že archespory zavedie ma to niekam. Nezavedie. Je to čistou náhode. Ani vtipné není. Wow.
podstate skúsenosti sa husto oplatia. Tak jednu archesporu nájsť a tuším by sme to už mali v cajku. To nie že by som mal chuť na nejakú extra nočnú turistiku, ale archespory boli tam pri tom domčeku, kde žil ten ľudojed. By sa mohlo dať. Dosť oplatilo. Z niekoľkých dobrých dôvodov, myslím. Zatiaľ archespora žiadna nikde nie je. Nie, že by mi to nevadilo, že nie je, ale proste nič s tým neurobíme. Takže ideme za Carmen. Co? Převez mě na druhou stranu. Už jsi to rozmyslel? Jasné. Připravenej. Ano, do města. Takže po nejakom tom vahnení sme naspäť v meste. Ops. Po tej mačke je niekedy tá orientácia taká trošku ťažšia. No nie, že by som nevedel účinky tých elixírov zrušiť, ale
Zase až tak potrebné to nie je. V podstate Carmen by mohla v noci pracovať, takže mal by som ju nájsť. Dokonca tam sa dá aj vyspať, mám takého feelinga. To je. Nechápu, že někdo zůstává vzhůru, když nemusí. A tento týpek, mám pre něho ďalšie. Koupí. Můžu ti nějak pomoct? Uh-huh. Aha, tak nemám. Zbohem. Dokud jim nějaký zub nepraskne. A co tam dá? Hej! Dobře vědět. No je to možno lepšie ako spať u Carmen. Aspoň z toho trysne dostane žalúdočné krče. Za tohle bych zaslúžil vyšší žal. Carmen, si tu? Tým, či je u seba. Au. Vida, zaklínač se nám v pořádku vrátil. Hierofant mi prozradila lék proti likantropii. Musela bys mi ale říct jméno tvého milého. Jméno svého milého ti neprozradím, zaklínači. To ať raději zůstane vlkodlakem. Doufám, že ho tvá věrnost nepřivede do záhuby. Teď mě zajímá jen můj milý. Já si myslím, že... Keď to urobím tak, že odídem a vojdem... Tak by som jej vedel poradiť košelu. Ano. Víš něco o modrookém děvčeti, které pokousali upíři? O upírech nevím nic, ale v jednom bordelu v obchodní čtvrti ve Vizimě mají novou modrookou holku. Konkurence? A jaká? Váznou nám obchody. Ta čupka má víc zákazníků než všechny moje holky. Nějaká první liga? Jo, dám ti na ní adresu. Mám takový dojem, že když se o ně zajímáš ty, dlouho si v tom bordýlku nepobude. Jak se jmenuješ doopravdy? Předpokládám, že Carmen je tvé umělecké jméno. Předpokládáš dobře. Jmenuju se Hela, ale to je pro moje řemeslo moc obyčejné. No, mohl by som zkusit do rána revegetovat. Tady je Amerba. A je, je. Takže ona už bude vonku. V každom prípade máme informáciu. Juhu. Ano. Zbohem. Takže zatiaľ sa asi nič ďalšie nedozvieme. Tak by sme sa mohli pomaly presunúť do obchodnej štvrte. Do obchodnej, čiže presne na opačnú stranu, chlapci. A. Možná
sem pouštějí chátrou, ztratila jsem čtvrtku. Je ti slunko a prší úžasné. Tady nemáš co dělat, Bělová. Místě bych se s tou zbraní před strážemi. Idem sa porozprávať s tým pisárom, čo chce operásku Roliška. Myslím, že ten by mal byť niekde tu na. Ten je teda otázne, že... Ty už. Predsa len je dosť skoro. Ano? Přišel jsem kvůli tomu oznámení. Ha, pera kuroliška. Pět per. Máš je pro mě? Samozřejmě. Díky. Prosím, tady máš účtenku. Další. No, to potěšilo. Potešilo. A mohli by sme a vytrepať von radnice a prednešok gulačku, ktorá bola zase väčšinou po blatách a bažinách ukončiť. Je, ten je dobrý. Je tu prý došlo k rasistickým šarvátkám. O, to si uhádol. Takže... Lid, bojím se, že na nás přijde něco hrozného. Vždyť nás chrání vojsko. Kačíme se před radnicu. Uložíme se. Dnešok končíme.